Kam jedem? No jedeme na ty naše plzeňské akademiky. A co tam budeme dělat? Učíme, jak šikovní to kluci jsou, i když dneska je to souboj Plzně proti Plzni, jelikož je to lékařská fakulta a akademici Plzeň. Jsi nervózní, když takhle jako jedete natáčet prostě hokejisty, kdy vám to nepředvedou jako znova to, co udělali? Jako takhle, jo. Já na tom natáčení vlastně jako nikdy nervózní nejsem, protože moje role tam je vlastně jenom si povídat s těma lidma. Zařídit to, že klient ví, co se bude dít, aby byl spokojený, aby byl v klidu, mohl nám říct, co jakou má představu a vlastně jsem taková spojka mezi pilotem a tím klientem. Ten, kdo by měl být nervózní, je Víťa, no, protože ten je ten, který to vlastně všechno vždycky odlítá, když takhle jedeme spolu, ale většinou jsou to věci, že to radši jako všechno v klidu připravíme, lítáme si dopředu, aby když potom jsou ty finální záběry, kde už právě, jak říkáš, je to jenom na jeden pokus, tak víme, že už máme vymyšlenou trajektorii, víme, jak to zaletíme a většinou je to pohoda a vyjde to vždycky. No někdy, vole. Dobrá, Mikina. Čauko. Čau. Už takhle hned? Jo, hned. Aby se vás pozdravila. Tak jdem na to. Musím tam udělat jako pódium. Just dobrý. Tak se mrkám na to, jak to tam je prostorově a zkusím nějaký testovací live. Jo. Video statické slidy partnerů budou trvat 8,5 minuty. Potom je tam 3 minuty reklama Kauflandu, potom je to zhruba nějakých 15 minut, kdy tam bude ten René Dank a Slavíček. Bude to docela plný, mám pocit, že Vilda hlásil docela dost lidí. Plzeň. 4,5 tisíce. OK, Plus minus. OK, tak, Docela dost. tak jdem poletovat. Někdo má koordinačky, my jsme měli právě teď kalibračku. To bylo rovný. To je takový test, když si nejsme ožralí, že musíme vidět stejně rovně. No jasně, jo. Sektor LFP, jak tam máš a modrý logo, jejich. A... Tak krásně píšeš. Ten výstup teda natočíme ti 3-4 průlety za těch 15 minut a to je to, co ti jakoby stačí z toho Danga. Ahoj. Tady markeťák akademiků. Tady druhý. Ten už tu dlouho. Fotograf. A... Já tady mám sluchátka. To je dobrý, veď. Co jsem chtěl udělat? Už jsou tady ty gorily, nebo sekretářky? Jsi čekala, jestli se vezmu. Že jo? Tam co? Jsi nevím. Takže, co se v této přestávce teda bude dít, ať to zrekapituluji, jo. Bude video a statické slidy partnerů, což se teď děje.
To bude trvat 8 minut. 8 minut. Tečka. Potom je tip sport quiz. Tip sport quiz je potom. Že pak je tip sport quiz. Máme minutu a půl, oni začnou 10 přesně. Oni ty opakovačky nestihli, len tam je taková hustá atmosféra. Víte, já jsem připravený. Máme to 152 hráčů. Tak jo, pojďme na to. Levici po vaší pravici je tým Západočeské univerzity. Kamera nastavená. Jo. Tak jedu já. Jo. Jako vždycky, ta atmosféra je tady bombová, protože jako dostat se 5000 studentů na jedno místo je prostě mega a myslím si, že takovýhle atmosféře se nevyrovná jen tak jako jaký zápas hokejové extraligy, takže big up, protože já mám rád hokej a tohle to je fakt super atmosféra, myslím si, že si to kluci užili. A fandil jsem západočeský, takže jsem rád, že vyhráli. A všechno se povedlo, takže skvělý den na jedničku. Teď už to jenom dodělat a jedeme domů. Okay. A ještě si to... Pojď mi to na telefon. Na telefon? Jo, čistě jako... A týpek je koukal nahoru, ne? Jak vůbec? 48. orbit doleva. Už tady. Víš, to jsem dřív uměl jenom orbity doleva. Teď už do nějaký míry zvládáme doprava. Ano. Ten závěr se povedl úplně skvěle, protože jsme tam opravdu chytili, myslím si, že 2 góly dobře, který mimo jiné byly i jeden z nich vítězný, což byl jeden ze zadání. A to není někdy jako jednoduchý úkol chytit jako gól dronem, když ti vydrží 5 minut ve vzduchu. Takže z naší strany se to povedlo skvěle a teď už to jenom dodělat, což bude asi tak půl hodinka a můžeme frčet. Opět Vítě jako nesklamal. Skvěle to zalítal. Naštěstí to dopadlo skvěle, protože spolíhat na náhodu je občas složitý, ale povedlo se. Tam je vždycky boj jako trefit ten správný moment, protože v nějaký moment musíme přehodit ty baterky a zároveň ten hokej na nás úplně tak jako nepočká. A ten dron vydrží jenom nějakých 4-5 minutek ve vzduchu, takže si myslím, že dneska se to povedlo ty nejdůležitější záběry jako trefit. A vlastně měli jsme jedno takové zadání jakoby navíc, že bylo by super trefit vítězný gól, což bylo řečeno tak s úsměvem a to by se to povedlo. Tak vlastně už to byly nájezdy, ale vlastně jo. Ale máš ten důležitý, takže se povedlo. Jste unavený? No, já jsem běhal za baterkama, takže já jsem se zaběhal hodně. Já mám unavený jenom prstíky, ale hučí mi hlava úplně příšerně. Že to byl masakr, jakože opravdu randa. Atmosféra skvělá, kolik bylo lidí nakonec? Já si myslím, že tu 5 dali, no. 5000, no. Na studentský hokej, to je docela dobrý. Já jsem říkal, jako extraliga by se měla učit. No tak dobrou, jdem už. Čau.